Dnes dopoledne byly zahájeny stavební práce na jedné z největších investičních akcí města Hradce Králové, odlehčovací službě Honkova. Jsem hrozně rád, že jsme se tady sešli při zahájení stavby domu s odlehčovací službou, zatím teda pouze při demolici původního objektu, ale na konci června bychom měli poklepat základní kámen budovy s odlehčovací službou a věřím tomu, že firma těch 18 měsíců, po kterou by měla stavba trvat, dodrží a budeme se tady moci sejít snad na otevření tohoto zařízení, které město tak velmi potřebuje. Budova nabídne 35 lůžek osobám se sníženou soběstačností z důvodu věku, chronického onemocnění nebo zdravotního postižení. V současné době Hradec Králové má odlehčovací službu, ale pouze 22 míst. A bohužel se jedná o objekt, v podstatě, když to řeknu, probourané byty v paneláku a vůbec to neodpovídá v současné době, řekněme, potřebám 21. století. Stavbou tohoto objektu skutečně získáme naprosto jinou kvalitu, která je tady už dlouhodobě potřeba v Hradci Králové a odlehčovací službu také rozšíříme o další skupinu a to jsou lidi třeba na vozíčku, kteří v současné době tuto službu v Hradci Králové nemohou využívat. Zařízení nabídne 24-hodinovou pobytovou službu na přechodné maximálně 3-měsíční období. Prostory budou plně bezbariérové a uspůsobené nejen vozíčkářům, ale i pro umístění trvale ležících klientů. Budova by měla být hotova za 18 měsíců a město za ni zaplatí 115 milionů 700 tisíc korun včetně DPH.